Ještě předtím, než vyjde Call of Duty Black Ops 6 a završím finální sérii zpátky do minulosti na starší díly Call of Duty, chtěl bych se věnovat i jiným dílům než sérii Black Ops. Call of Duty Black Ops Cold War natočím, ale až tak nějak těsně před betou anebo těsně předtím, než vyjdou Black Ops 6. Každopádně dneska se podíváme na brutálně legendární původní Modern Warfare 3 z roku 2011, což bylo jedno z mých prvních vlastně Call of Duty, který jsem nějak pořádně začal hrát. A jestli se vlastně hra dneska vůbec hraje a jaká hra je, tak na to přesně se podíváme v tomhle videu. Co se týče menu a hlavně hudby menu, tak je pravda, že MW3 nemá úplně nejvíc ikonickou hudbu v menu. Ale i tak pro ty lidi, co to hráli, tak je to totální nostalgie. Já každopádně zkusím najít nějakou hru, kolik to schválně hraje lidí. Hraje to 944 lidí na Xboxu. Dáme si klasický team deathmatch a uvidíme, jak rychle nám to najde hru. A hlavně, jestli to vůbec někdo bude hrát. OK, a našlo nám to hru instantně. Takhle rychle to nenajde ani hru v jakýkoliv nových Call of Duty. Naprosto vůbec bez šance. Nejste schopni takhle rychle najít hru. To je prostě něco, co na těch starých Call of Duty je tak strašně boží. Hele, víte co, já si dám Scar Elko, prostě to je moje klasika. ACR-ko, Scar Elko, UMPčko a MP7, to jsou prostě moje zbraně z této hry nejoblíbenější. Je vždyť pravda, že MP7 a ACR-ko jsou brutálně OP, to neříkám, že ne. Ale vlastně dneska už se tomu neříká OP, dneska už je to meta a musíte to používat. A každý, kdo nepoužívá ty nejvíc OP zbraně ze hry, tak je prostě vůl, protože nehraje s tím, s čím se v půzovkách hraje, že jo. To je jedna věc, co mě třeba na dnešní Call of Duty jako sere, že to je vlastně už, to není o tom, že jo, ty hraješ s nějakou zbraní, která není nejlepší ze hry a daří se ti s ní, tak seš prostě dobrý, ale musíš hrát s metama a s různýma těmahle kravinama, který prostě jsou úplně OP, jsou rozbitý a kvůli tomu, že to vlastně to je tak OP a rozbitý, tak s tím chce hrát jakoby každej, že jo, ale aby právě se neříkalo to, že je loser a hraje s nejvíc OP zbraněma, tak se to dneska změnilo a dneska každý hraje s meta zbraněma, dneska to jsou mety. Umři, díky. Dáme si UAVčko, za chvilku Predator. Yes, je to tam. A za chvilku bych chtěl mít helikoptéru. No tak nazdar. Dobře, no tak aspoň jednoho. OK. Já tady už naprosto vůbec nemám náboje a venku je helikoptéra, takže tam úplně nechci vylejzat. Já počkám až jako nenápadně, jestli se někdo půjde. Taky bude za chvilku, nazdar. Double kill, a to byl někrát, ale máme helikoptéru. Můžu, nemůžu jí pustit, ok, když má protější tým, dobře. Já tak trošku vůbec nevím, jak tady fungují spawny. Kde přesně má nepřítelský tým spawny momentálně, ale zkusím to tak nějak tady prorašnout. Ale poslední kill aspoň, OK. Více docela hraná hra, ale dal jsem si helikoptéru, dal jsem si Predátora, mám final kill cam. Co mě teda jako hrozně štve tady na tom kotku zatím, že když skočíte a míříte, tak strašně dlouho trvá, než vy se normálně rozejdete běžnou rychlostí. To je něco, co se mi fakt jako nelíbí, což jsem rád, že z kotka vlastně úplně zmizelo. Zase ale na jednu stranu to bylo něčem dobrý a to v tom, že právě to eliminovalo takový ty dementy, co dneska máte, že slidujou za každý rok, skáčou všude 50krát, jak delfíni po mapě. Jako nějaký mix mezi tím by to chtělo. Co bych ale taky celkem rád viděl v nových dílech Call of Duty, nemusí to být úplně v Black Ops 6, tam si myslím, že se to úplně nehodí, nebo by se to úplně v pohodě obešlo bez specialistů, který byl představený právě tady v MW3. Vlastně vy když zabijete, máte nějaký killstreak, tak dostáváte perky a jakmile zabijete tuším 8 lidí za jeden život, tak máte specialistu tím pádem všechny perky ze hry.
A to bylo tak strašně super a v podstatě tak strašně easy se s tím potom dávaly moje bíčka, neboli ňuky. Že to úplně bylo neskutečné. Akorát vám nesměl dojít náboje dřív, než toho specialistu dostanete, protože pak jste trošku v háji, jako třeba já za chvilku, a nebo vás nesmí zabít lidi dozad. Každopádně specialist, kdyby byl v MV3 teď tý nový, bylo by to super, ale je mi naprosto jasný, že to tam nebude, že už to nepřidají, protože to už by přidali dávno. Tak, headshot beach. Musíme vylézt nahoru. Jakmile vylezeme nahoru sem, máme to vyhraný, teda pokud se neobrátí spawny. Taky je dost dobře možný. Uaf. Tak. Nazdar. IMS. A dostanu dozad, come on, ale mám aspoň IMSko, takže... Kam jim to dáme? Tak to dáme sem. Budu doufat, že prostředkem budou běhat. A jestli ne, tak je to váj. Je sice pravda, že tady na té hře mě poměrně jako dost vadí time to kill, že je někdy až moc rychlej. A že ne všechny ty zbraně jsou úplně vyvážené, takže ne všechny zbraně mají time to kill stejný a to mi jako docela dost vadí. Že to je vlastně jako hrozně nebalancnutý. Ale určitě bych si radši zahrál Baccaru než Downtu. Ale hlavně MV3 byla super zbraněma, i když teda nebyly balancnutý, ale ty, co teda byly dost OP, tak byly naprosto boží a naprosto ikonický a jsou taky to určitě ACR-ko, G36 taky třeba jako hrozně moje oblíbená zbraň, Scar-L-ko bylo taky naprosto boží, AK-čko Ndu nebylo úplně jako nejhorší, ale FAD bylo fajn. Co se týče SMGček, tak UMPčko naprosto boží. Trubka taky nebyla špatná, P90 taky ujde a MP7 naprosto jako beast, totálně nejsilnější zbraň ze hry pomalu. Tak a máme tu mapu Lockdown, neboli mapa v Praze. Toto je vlastně jedna z tří map z historie Call of Duty, které se v Praze odehrávaly. A jdeme se na špatné straně, ale nevadí, ukážu vám ikonickou hlášku, ikonický nápis této mapy. Kdo ví, tak ví. V podstatě jako, pokud bych vám teď neřekl, že to je mapa v Praze, tak byste to ani možná nepoznali. Nebyť teda jednoho nápisu. A to je tohle. Nebudeme zemřít. Nejlepší překlad. Chtěl bych někdy potkat toho, kdo překládal Call of Duty. Nebo spíš texty pro tuhle mapu. No tak. Mám ještě jeden kill do Reaperu. Come on. Dímejte, pokrejte mě trošku. Jde si UAVčko nebo něco, ty vole. Yes, je tam Reaper. Thank you very much. Takže můžu klidně umřít. Co by mi možná taky nevadilo, kdyby se vrátilo, aby byly třeba jenom maximálně dva attachmenty na zbraň. To by mi upřímně asi vůbec nevadilo, kdyby se vrátilo. No jenom prostě nějaký omezený počet, že prostě na zbraně nemůžete mít 5 attachmentů, prostě udělat z toho úplně jinou zbraň. Jako na jednu stranu je to fajn, je to super, ale pak se to strašně blbě balancuje. No ok, beru zpátky, protože já říkal, že ty neumí balancovat zbraně, i když mají jenom jeden attachment, takže ono to je vlastně úplně jedno, co jsem teď řekl, ale
nevadilo by mi to, kdyby se to vrátilo zpátky. Každopádně tohle byla Modern Warfare 3, já doufám, že se vám tohle video líbilo a zároveň by mě zajímalo, jak se vám líbí původní MB3, jestli jste ji hráli nebo ne a jestli třeba po případě po tom videu budete hrát MB3. Za mě osobně je tam strašně velký problém, nebo ne strašně velký problém, ale prostě takový menší problém, a to, že to začínají lidi hrát jako hrajou dnešní kotka, tím pádem hrozně kempí, ale úplně neskutečně. Vždycky v kotku někdo kempěl, to je jasný, to vždycky prostě bude a bylo a bude a je. Ale vždycky to byl třeba jeden, dva lidi jako z toho týmu a zbytek tak nějak běhal a tady teď tyhle ty hry, co jsem hrál, tak běhal jeden, možná dva maximálně, zbytek jenom kempil, anebo běhal tam a zpátky v jednom baráku. Takže to je takový, že to není úplně ideální, každopádně na to, kolik vlastně lidí to hraje, tak to najde hru hned, zahrajete se s normálním připojením, zahrajete si teda asi hlavně jenom tým Deathmatch, ale prostě si aspoň hlavně zahrajete. Domination a podobný mody si úplně nejsem jistý, spíš ne, ale tým Deathmatch 100%. Každopádně já za sebe můžu hru jenom doporučit, pokud třeba máte na Steamu a 10 let jste ji nezapli, tak by bylo možná fajn si to zase zahrát, nebo pokud máte na Xboxu starou verzi MB3, tak určitě doporučuju, protože furt je to zábavná hra, furt je to super hra, i když to má spoustu svých neduch, je to furt zábava. Tak jo, já moc krát poděkuji za sledování, doufám, že se vám tohoto video líbilo a chtěli byste vidět další nějaký starý Call of Duty, jestli jo, tak mi to můžete napsat dolů do komentářů. Já moc krát poděkuji za sledování, mějte se krásně a zatím čus.